brambor si mu dělám hapa. No jo, táto, já přesto nemůžu dělat jak Peťa. Hele ho, kybury, jak už je taky zručnej. No jo. Jak to je, jak to? Hele, levá, pravá, dívejte. Ježiš, to je. Nenaučil se to od Kyčky. Ježiš, kdo to neviděl? Kyčka jede. Vidíš ho, Jani? No pojď, to je konec. Ježíš, to je konec.